Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Perajurino a já vás vítám u dalšího dílu Let's Play Pokémon Emerald. Dámy a pánové, minule jsme tady sundali tenhle ten hrozně těžký gym, kde byly teda dvojčata Liza a Tate, jestli se úplně nepletu. Prej to byl teda kluk a holka, ne dvě holky, no ale to není moc podstatné, podstatné je, že teďka máme před sebou další dlouhou cestu, nevím vůbec kam. Takže pojďme se podívat do velkého neznámého. Mám takový pocit, že budeme muset určitě surfovat na ten další ostrov, který tam byl v minulé epizodě. A rozhodli jsme se tam teda nejet, tak se tam budeme muset vrátit a podívat. No ale, rád bych zkontroloval ještě to vesmírné centrum. A nebo tady máme tým Magma. Jo, a oni mají určitě, ale určitě namířeno... Víte kam? Do té rozhledny vesmírného centra, nebo jak to nazvat? Hvězdárna by bylo asi to správné slovo. Jop, jasné. Čus, kde je Steven vůbec? Stevene, ty jsi to tady měl opatrovat. Kam jsi zmizel? Varovali jsme tě. No, kámo, to, že jsi mě varoval, to vůbec nic nemění na tom, že teďka dostaneš nakládačku. Co ti budu povídat, že? Travolto, dračí dech, easy, ale hochu, jenom jednoho cumlíka, tak si na nás nepřijdeš. Tak, všechno to tady vyboucháme a Zubat dokonce, tak to je krásné, a co po Zubatovi? Účijena. Nic moc, děcka, nic moc. Pojďte, další. O, jenom Baltoj. Pojď, Travolto, pojď. Konečně, už je z Travolty. Velká Altaria a jde to fakt vidět, že nakládá úplně pořádně. Čau. Náš lídr říkal, že nikdo, ale fakt nikdo se přes mě nesmí dostat. Tak kámo, ukaž se, když se přes tebe nesmí nikdo dostat. Ty jsi obyčejný Grant, tak co? Oooo, tři Pokémony, budou to tři půjčieny. O, my hyena dokonce. Nice. Tak co, my hyeno? Intimidate? Patenka. Dáme si na tebe třeba fly. Tak. Swagger? O, Sandatak. Bacha na to, Sandatak. A by the way, vidíte ten level? Jen 26. V obyčejní granti měli level 32 cumla a on má 26 Mairienu. No tak. Teresko, level 18. No tož vítej. A další Mairiena. Zase level 28 jenom. Ne, Teresko, co tady děláš? Ty tam nemáš co dělat. Tak, Maty, ty taky potřebuješ se trošku poexpit. Cumlík. Tak, cumlík easy, ne, ještě paralýza, hezký Maty. Easy peasy. Co teďka? Oh. No uteč, já se chci podívat nahoru. Díky. Oh shit, co je tady tohleto, triple battle? Co je to s tebou, jsi přečíslený? Ale stále nás chceš všechny vyzvat? Jasně, že jo. OK, já půjdu první. Tak jestli půjdete po jednom, tak to bude super easy. Já jsem myslel, že na mě budete všichni tři naraz, víš co? Triple battle. Vím, že triple battle jsou v Black and White, jestli se nepletu. Tam nějaký biker vás učí triple battlit. No ale, Mighty je na level 32. Scary face, no super, úplně se tě bojím. A Tereska level 19. Teresko, level 19, nechci se už vyvinout. Nechce se vyvinout. Věřím, že už si chceš dát pauzu, ale to ti nedovolím. Easy, já tu pauzu nepotřebuju, kámo. Zbíš, ty budeš potřebovat pauzu, až s tebou skončím. No, Baltoj, level 32. No, jaký dobrý jsi, kámo, jaký dobrý jsi. A Tereska, jako, já jsem tak čekal, že se na té 18, 19 bude vyvíjet a ona nic. No jo, utečte, kluci. 3 versus 1 nic moc. Tam je Stevie a tam jsou nějací vědci. Zajdem se podívat za těma vědcama, než to tady pořešíme. Proč by tým Magma chtěl ukrást naše raketové palivo? No to nevím, kámo. To jsem se tě chtěl zeptat. Ale Steve nám to určitě vysvětlí, že? Stevene, co ty? Tým Magma, what's the point? Jaký je důvod, že chcete ukrást palivo do rakety? Fufufufufu. Since you are so curious, you deserve an explanation. Když tě to tak zajímá, tak ti dáme vysvětlení.
We are going to jettison the entire load into Mount Chimney. No, nevím, co přesně znamená jettison, ale předpokládám, že chtějí všechno to palivo nasypat do té sopky Mount Chimney. With ground on gun, we have no need for that slab heap of the mountain. Když nám zdrhl ground on, už tu sopku nepotřebujeme. Tak použijeme to palivo na to, aby ta sopka vybouchla. Oh, it will be so savage, to bude tak drsný. Ajajajaj, Stevene, co to bylo? Stevene, prajere, pomůžeš mi? Pojďme dát battle dohromady. Ne. A co takhle, můžu si dát s ním jako solo battle? My teďka tady vyřídíme Stevena, jestli chceš bojovat taky, tak tě sundáme taky. Já jsem vás chtěl sundat jeden po jednom, co? Maxi, uhni z cesty. No dobré, no, takže budeme muset dát asi double battle se Stevenem, tak pojď. Koho si tam dáme? Choose a Pokémon, tak třeba Mattyho. A teda Víra a Mattyho. Tak dobrý, a ještě někoho? First, second, tak třeba Safiru? Velký battle. Metang, Skarmory a Aggron, tyjo, tak Steven to nemá vůbec špatný jako Aggron na level 44. Tento má možná trošku lepší než já, ale víte co? Co je prdel, že ve dvojkách? Že vy můžete zaútočit v podstatě na toho svého druhého parťáka. Takže bychom mu sundali všechny Pokémony a potom to sundali jenom s Vírem. To by bylo docela hustý. Tak, Kamperut, ten úplně sletí, že jo? GG. GG. Co Metang? 600 XP-ku taky dostal. A Golbat, oh! Shit, takový silák! A might he know you scary face na Metanga! Dámy a pánové, to už tady vypadá docela fakt hustě. Dělám si srandu. Ale můžeme dát takedown, schválně, takedown na Metanga. Sundáme Stevenovi Pokémony. Ale on mě teďka zmátl, takže je Vír zmatený. Fufufufu, a Swagger ještě, na koho? Na Víra? Ne, na Metanga, takže jsme oba dva zmatení. Co udělá Metang? Zautočí vůbec? Jasné, jasné, zautočíš? A nezautočí, dal si sám ránu. A teďka můj Vír. Bude zmatený? A do vlastního Metanga, dívejte na to. No, sice jsem mu teda vůbec nic neudělal, ale... Takový Steven, co děláš ty vole? Nic, just for fun. No, GG. No tak, nezdražuj, Ale ten Earthquake, to dalo dobré bomby. To dalo fakt dobré bomby. Magma Leader Krobatis. Nice. To už je něco pořádného. A Minluk. Fúha. Další Might Hyena. Jedem, kluci, už to tady dokončete. Víre, ty bys to mohl přežít. A vypadá to, že přežije a Vír přežívá. Je to tam. Tak, Magma, Admin Tabita a Leader Maxi byli poraženi. OK. All I want just to expand landmass. Všechno, co chci, je jenom udělat více země. Starý, ale tak to nefunguje. 5000? Tak to funguje, to já rád. Selhali jsme v našich plánech, aby jsme odpálili ten vulkán. Selhali jsme v tom kontrolovat Groudona po tom, co jsme ho probudili. Byl náš plán rozšířit zem špatný. If we team Magma are wrong, jestliže my, team Magma, jsme se mýlili, znamená to, že team Aqua? A ne, on říká, že možná se bude mýlit také team Aqua. Čest, kluci, utíkejte. All right, vzdáváme se. Tak huš. Steven, to bylo docela napjaté, prajere, děkuju. A nevím, jestli to bylo napjaté, ale tak dobré, no. Mám tady něco pro tebe, abych ti poděkoval za tvoji podporu. Prosím, přijď ke mně domů. Oh yes, a nebydlím v Rusboro City, ale žiju tady na tomhletom ostrově. To vím, kámo, už jsem našel tvůj barák předtím. Co ty? Ten nám jenom říká, že kdyby jim ukradli to palivo, tak se nemůžou vydat do vesmíru. Takže za Stevem. Stevieho barák by měl být tady tenhle, ten ne? Nebo ten vedle? Jo, tak je to ten vedle. Tam je to jeho drahé kamení. Čest, Stevene. Jak se máš, starý? Jak můžeš vidět, moc toho tady není, ale je to můj domov.
Děkuji ti za všechno, co jsi udělal. Tady máš Hidden Machine Dive. Tak jo. Takže máme dive a tím se můžeme ponořit pod hladinu. A surfovat pod hladinou. Ale koho to naučíme? Jasné, chápu, že když tam bude temná voda, tak se tam můžu ponořit. No a potom se zase vynořím a můžu mezi tím teda chodit pod dně moře. Ale jako koho to naučím, to fakt netuším, protože učit to víra, to je možná docela zbytečnost. No a kam teď? Pojďme se teda plavit na ten nějaký ostrov, který jsme v minulé epizodě vynechali. A možná bychom mohli použít i ten dive, ale nevím kde, nevím jak, nevím koho ho to naučit a kam jsem se to dostal. Tak tam by se dalo použít ten dive. Tam jak vidíte to černé. Ale já to nemám koho naučit, nebo jedině, že by se to Tereska mohla naučit. Teres. Tak co Teresko, můžeš se naučit dive? Jenom vír. Víra to fakt učit nechcu, ale. Tereska level 20, čo ona se vyvine už. Hele, ale ona by se jako, až bude Agron, tak by se teoreticky mohla naučit ten dive. Když se Rhyhorn může naučit surf, tak by se Agron mohl naučit dive. Možná. Maybe. Travolta level 38 dokonce, nice. A Maty, ty už by se taky mohl vyvinout. Tereska level 21 dokonce. Aroar. Tak Roar není dobrý. Fakt není dobrý, děkuju, to si nech na příště. Vzdávám se, no vzdejte se, já tam chci ten pokéball, který je před váma. Že by? 21 a furt se nevyvíjí. Ty Teresko, co máš za problém? Tereska už level 22, tak mi neříkej, že se teďka nebude vyvíjet, ne? Jo, tady ještě jeden Pokémon, ještě jedna Starmie. Tak pryč s tebou, díky. No, ale teďka Teres? Už bys mohla? Co? Na Lyrona? Nějaká ta evoluce? Furt nic? OK. No a my teďka tady se plavíme někde, nevím kam, někam se snažím dojet, takže až tam dojedem, dám vám vědět. Tereska level 23, že by Teres? Nope. Furt nic. Hele, já vám tady ukážu ten Pokénav, kde teďka jsem. No a jsme tady jakoby u toho Sudpolicity. Ale nevím, jak tam se dostat nahoru, protože já tady jezdím furt kolem něho takhle. Ale nějak se mi nedaří vyplavat úplně nahoru. Tereska level 24, mi neříkej, že teďka se už nevyvineš. Fakt ne? Ježiši Maria, tak Teres, co blbne, že jí. No tak, musel jsem udělat trošku testování, protože už se mi to fakt nezdálo. Jo, třikrát tady jezdím do kolečka, nikde žádný vchod. Tak jsem jen tak, jako si to uložil, naučil víra dive a podíval jsem se dovnitř, dolů, na mořskou hladinu. No a tam je jeskyně, do který musíme jet a tam je potom prostě další město schovaný uvnitř té hory. Takže, já ale víra ten dive učit nechci, takže si musíme chytnout nějakého dalšího vodního Pokémona. Nejlíp Tentakula, protože Tentakula už jsem zvažoval, že bych si dal do party v Pokémon Blue, tak teďka bych si ho rád chytil. Doufejme, že na nějakým pořádným levelu. No a naučíme ho dive a dostaneme se do dalšího města. Tak jo, Tentakule, kde jsi? Tentakulis? Ej, Tentakulis. Level 13 je málo, my chceme tak ten level 30. Výborně. Máme tady Tentakula level 28. Ten by možná mohl stačit. Já teďka mám ale strach se ho jakkoliv dotknout s brumbálkou, protože on by to možná nemusel přežít. Zkusíme na něho hned. Master Ball! Na Tentakula úplně. Hej, Tentakula, pojď dom. Víš co, Master Ball, dobré. Jedem. Premier Ball. Výborně. Jeden Premier Ball evidentně stačil. Takže potřebujeme mu dát jméno. Jaké jméno? No to už jsem tady si nachystal. Jméno pro dalšího Pokémona Brumík. Komentář od Tadeáše, takže děkuju Tadeáši. A máme Brumíka Tentakula. OK, takže máme Brumíka. Teďka ho potřebujeme samozřejmě ale vyzvednout z kompu. A vrátit se zase tady. Tak jo, tak rychle do PC. No mezi tím jsme tady potkali ještě nějaké trenéry, co měli Kravnahu a tak dále.
A Tereska má další level a chce se naučit nějakou srandu, takedown je hodně dobrý. Headbutt je taky dobrý. Metal Claw asi nechcem. Strength, ale to potřebujeme, to je HMko, že jo, Metal Claw nebo Headbutt. Zahodíme Metal Claw. Puf, a naučila se takedown. A teďka mi řekni, že už se konečně vyvíjíš, teď jsi level 25. Come on. Bejbátko. Furt nic? No už jsme na místě. A vzhledem tomu, že Teresku jsem chtěl doexpit aspoň na Lairona, tak jsem dal Travoltu, naši krásnou Altarii, na chvíličku do PC, aby jsme si mohli vzít našeho tentakula. A Teres level 26, ty furt nic, evoluce má, ty furt na to kašleš. No dobrý, tak kde mám ten dive? Ten bude tady. A jdeme se podívat pod moře na mořskou hladinu, konečně. Tak, kde pak si, Brumíku? Jedem, jasné, naučíme tě dive. Constrict, Supersonic Acid a Bubble Beam. No, Constrict je úplně na nic, jak jste si mohli všimnout. Power 10, to znamená síla toho útoku. To není vůbec dobrý, to nechcem. Ale teďka, dive baby dive, jedem. Brumíku, Brumík nás vzal pod své chapadla. A jedem. Ej, underwater. A ta hudba je tady hustá úplně. No, jenom než se tam vydáme do toho města, tak se tady podívám, jestli tu jsou nějací Pokémoni vůbec. Holy shit, Chinchou? Chinchou? Clamperl? To jsou teda dobří Pokémoni. Hele, a jednoho Clamperla bychom si mohli ale možná chytnout. No. Nevím. Když tak později. Když tak další epizodu. Tak, tady se podplujeme a použijeme znovu Brumíka. Brumíku, dive up. Puk. Díky. No a podívejte, kde to jsme. Vstupoli City. Přímo před gymem. Tak jo, ale gym je zamčený. No takže kam tady, co a jak, to si asi necháme na příští epizodu. No dámy a pánové, máme toho před sebou evidentně ještě hodně. Takovejhle prostě barák, takový město schovaný tady pod hladinou moře v nějaký obrovský hoře. No nevím. Necháme si to na příště. Dámy a pánové, já vám moc děkuju za sledování. Mějte se moc krásně. Pište básně. A já se s váma uvidím zase v další epizodě něčeho Pokémon zprávy. Ať už to je Emerald, ať už to je Goučko, nebo Duel, nebo možná kartičky, nebo možná něco jiného. Tak jako tak. Mějte se. Čus!